Zdravím lidi, já jsem Pecap a v dnešním vlogu vám ukážu můj batoh Peak Design Everyday Backpack, což je docela nepodstatný ten název, ale co je u něj zajímavý je jeho cenovka. 7,5 tisíce. Proč? Dneska se podíváme na to, co je na tom batohu tak výjimečného, proč stojí tolik, kolik stojí. A taky vám sdělím moji myšlenku, proč jsem si koupil takhle drahý batoh, i když by mi normálně stačil batoh, který mám třeba... I když by mi třeba stačil úplně normálně tady takovýhle obyčejný batoh, který mám, který je prostě basic studentský batoh za tisícovku. Takže dneska trochu techničtější vlog, podíváme se na tenhle hyper drahý batoh. A... Tož tak, vítejte u novýho vlogu. Jestli jste tady teďkom nový, tak jste se možná lekli toho titulku běhací challenge, co to je. V krátkosti vysvětlím. Právě teď jsem ve výzvě, kdy každý den chodím běhat a v každém vlogu nějakým způsobem v krátkosti zdokumentuju to, jak se mi prostě běhá, jaký je můj progres. Dneska to nevynechám, jo, ale ukážu vám to, jakože venku. Já jenom takhle vydělám kameru ze střešního okna a uslyšíte ten. Jakože dneska je úplně nejvíc odporný větr. Ale challenge je challenge a když asi já mám nějaký cíl, tak to fucking zmáknu. Takže dneska, 12. den, jdu běhat. Tyjo, jsem si chodil hrát jako dítě. Teď mi to bourá, tak to je škoda, to je škoda. To mohly být také dobré fotky ještě. Aj. Ten důvod, proč takhle běhám, není až tak moc... Ježíš, ne, vypadám. Celou tady tu challenge dělám ze dvou důvodů. První je asi jasný, že prostě dát se trochu do kondičky, máknout si. Na druhý důvod je neméně důležitý a to je to mít se fajn. Že prostě potom, co člověk doběhne, protože já jako nemám rád běhání, tak prostě potom, co doběhnu, tak ten pocit toho vítězství, že se člověk překonal, je fajn. Ale v tom, co tady je poslední dobou moje tvorba. Najít to, při čem se máme fajn. No ale dneska se věnujeme batohu. Myšlenka. Kdo vás zná úplně ze všech lidí nejlíp? Já jsem nad tím přemýšlel a mám hodně kamarádů, kteří mě znají dobře. Ale kdybych měl jmenovat jednoho člověka, který mě zná úplně nejlíp jako charakterově prostě ve všech možných situacích, zažili jsme toho spoustu, tak je to moje bývalá holka. Dobrý point je, že jsme furt kámoši a taky můžu zavolat a zeptat se jí na jednu otázku. Ano, sorry. Kdybys měla říct jednu materialistickou věc, kterou jsem si koupil v poslední době a jsem z ní už tak půl roku ustříkla, co bys řekla, co to je? Batoh. Nazdár, to je všecko, jo. Batoh. Čím je tak výjimečný? Samozřejmě, jak je nám všem známo, tak batohy se liší častokrát materiálem, objemem, designem. Třeba tenhle se mi jeden čas líbil, teďka už mi přijde takový jako nevím. Když si člověk projde klasické e-shopy s batohy, tak vesměs jsou všechny batohy stejné. Jako jo, liší se designem, liší se třeba barevností, občas nějaké střihy, ale principiálně furt je to dost podobné, jo? Jako člověk by si řekl, že jo, co tam chceš vymýšlet, však ježíš, teď je to jenom batoh. Ale tenhle batoh, který vám ukážu, tak ten jde na to úplně od koncepce prostě jinak. Jinak nechci, abyste tady tohleto video brali jako nějaké flexení, jo, že mám drahý batoh a chlubím se. Chci vám ho ukázat kvůli tomu, že tento batoh je fakt něčím zajímavý. Je dost jiný než klasický batohy a proto tady tohoto točím. Takže pojďme si to představit. A začneme nějakýma hezkýma záběrama. Už
na první pohled je zřejmé, že tady tento batoh patří do trochu vyšší třídy. Materiál vypadá docela luxusně. Jsou tady různé prvky z pravé kůže, například tady takovýhle malý detail, ale třeba i poutka, nebo třeba hrudní popruh je dělaný z krásných hliníkových kousků. Jako když to porovnám s podobným batohem, tak je prostě vidět, že tento je o třídu výš a to jeho zpracování a ta kvalita těch materiálů je prostě jinde než tady. Do hlavní kapsy tohoto batohu se dá dostat třemi způsoby. První asi nejčastěji používaný způsob je tady tímto horním systémem. Tady je to přeskový systém, kde člověk je schopný takhle to otevřít, jednou rukou easyčko prostě vezme, otevírá a dostává se dovnitř. V těch dalších dvou způsobech se skrývá celá ta genialita tady tohoto batohu. Já se tam teda můžu zůstat takhle ze zhora, ale pak se tam ještě můžu dostat taky z obou stran. Na každé straně je dlouhý zip po celém obvodu, který když já takhle rozepnu, tak se dostanu dovnitřku batohu. Kvůli tomu, že jsem youtuber a často sebou musím tahat techniku, jakož třeba tady tuhletu kameru, nebo taky drona, noťas, napáječku, další objektivy, stativy, tak potřebuji nějaký batoh, který je dostatečně velký, kam všechno narvu a zároveň všechny věci budou dostatečně přístupné. Dříve jsem používal právě tady tento bagel, kde jediný přístup byl ze zhora, vždycky jak se to tam všechno naházelo ty věci, tak z toho byl absolutní myšmaš a dostat se k něčemu znamenalo jako přehrábávat se v tom, a když se přehrábáváte v technice, která stojí x desítek tisíc, tak není to fajn, jo, to prostě bolí srdce. Navíc, jak si můžete všimnout, tady jsou určitý přepážky, které jsou vyjímatelné. A můžu si tak přizpůsobit můj batoh k tomu, co do něj potřebuju dát. Jo, a ta genialita přepážek spočívá v tom, že vlastně ta váha potom těch jednotlivých věcí, co tam mám, tak se nějakým způsobem rozprostře a ty věci ve spodku až tak zásadně netrpí, jo. Třeba drona tam takhle narvu prostě pum a jsem si prostě jistý, že v tomto batohu se mu nic nestane. Jinak to mi připomíná, že jsem s tímhle dělem dlouho nelítal, tak možná se v příštím videu někde proletíme. Jo. Tohle to je teda primární velká kapsa, pak je tady ještě jedna sekundární, ke které se člověk dostává zipem a dostane se do prostoru, kde tady je malá přihrádka na nějaké drobnosti a tady mám třeba můj náramek. Čau. A pak je tady ještě velká kapsa na noťas, která je po celých zádech až dolů. Co je zajímavé je uchycení tady těch popruhů na kovových, nevím, jak bych to nazval, bitech, závitech, něco takového. Zkrátka tady na tomto, ano, to dovoluje krásnou flexibilitu toho popruhu, takže se vám úplně přizpůsobí na záda. Jinak teď si dáme pauzu, teďka. Teďka. Oh shit, ten západ slunka je boží. See the sky, see the clouds amongst the sun. See the day for everything it could be. Stop treading on that snooze button, run. Open your eyes and see everything it was. Koukám tady na to už nějakou chvíli a je to také to inspirativní, kdy prostě se zastavíte a jenom koukáte. A ideálně právě teďkom přicházím k tomu přemostění, kde OK, ještě se podíváme na pár vlastností toho batohu, pár věcí, ale dostanu se k tomu jádru pudla vlastně, proč jsem si koupil takto drahou věc. A to je ten point. To je to, co chci dneska předat. Tak jo, jdem na to ještě. Teďka to vyzkouším z pohledu první osoby, budu to dělat všechno jednou rukou. Dostaneme se k tady těmto bokům, které jsou teda otevírací a v nich je ještě strašná spousta jako praktických kapsiček, což je skvělý pro umístění drobnosti, já tady mám propisky a třeba normálně tady nosím baterky do foťáku. No a je tady několik skrytých kapes, které skrývají úplnou genialitu, třeba jako tady ze spodku, tady je to přichycené magnetem. A odsaď se dají vytáhnout popruhy a tyto popruhy jsou ultra praktické, že oni se dají zachytit za všelijaká poutka, která jsou všude po batohu, třeba tady, nebo tady jedno ve spodku. A vy tak jste schopni tady přidělat ještě spoustu věcí, já tady třeba občas nosil spacák, nebo když jsem měl bundu, tak jsem si ho přidělal na batoh. A stejným způsobem jsou tady ty popruhy ještě schované na boční kapse a prostě těch možností, jak sem přidělat další věci, je úplně nespočet. No a celkový dojem z toho batohu je takový, že toto je věc, na kterou někdo opravdu přemýšlel a je to dotažený do detailu. Tady toto je jedničková verze toho batohu, teďka před pár týdny vyšla verze 2, ale co já vím, tak ty změny nejsou až tak zásadní, jako už tohle je perfektní batoh, takže nevím, co tam chtěli vylepšovat. A jako u koupy dvojky zatím neuvažuju, s tímhletím jsem absolutně spokojený. No a dostáváme se, ježíš, zase to padá. Moje osobní zkušenost s věcmi je taká, že prostě pokud s něčím chcete fakt jako denně pracovat a chcete se na to věc spolehnout, tak potřebujete něco, co je kvalitní. Já osobně to mám nejvíc spjatý asi právě s technikou na natáčení, kdy právě mluvím o batohu, mluvím o stativu, který mám, světla, mikrofon. Na 90% věcí jsem si radši šetřil o něco déle a
koupil si potom lepší modely, protože vím, že častokrát to připlacení si pár stovek, možná pár tisíc, se časem může několikanásobně oplatit. A toto se nemusí vztahovat jenom na techniku k natáčení, ale může to být klidně i, já nevím, běžecký boty, jo? Neříkám tímto, že hej, utrácejte, jo, ale také ty pracovní nástroje, které prostě víte, že ta kvalita se oplatí, proč si to nekoupit? No a moje výsledná message celého tohoto videa je jako... Nebojte se do sebe investovat. No, časem se vám to klidně i několikanásobně vrátí. Mějte se nejlíp a vidíme se příště. Čaute.